Jen 3 minuty pěšky od autobusového nádraží, asi 5 minut autem od centra města a necelou minutu od základní školy je byt, kterých je v Českém Těšině pomálo. Byt 3+1, který vám dnes ukážu, se nachází na ulici Komenského. Jmenuji se Monika Vytřencová a dnes budu vaším průvodcem. Tohle dětské hřiště na rozvoji u kostela je jedním z mnoha míst občanské vybavenosti, které máte na dosah ruky. A já se na vás budu těšit.